Dobrý den, milí diváci. Prázdniny jsou v plném proudu, my ale nezahálíme, a tak jsme pro vás připravili i týdeník z Kyjova. Obyvatelé města mají tradičně velký zájem o den se starostou. Letos proto radnice vypsala jeden termín i během prázdnin. Se svými podněty i stížnostmi mohli lidé přijít do starostovy kanceláře ve středu 8. srpna. Den se starostou. To je v Kyjově den, kdy je starosta František Lukl připravený věnovat se po celou pracovní dobu i po ní podnětům od občanů. Lidé chodí na předem dohodnuté individuální rozhovory a díky tomu mohou přednést opravdu jakýkoliv problém nebo stížnost. Je to tradiční akce, nevím, po kolikáté je to dnes. Snažím se minimálně jednou za 2-3 měsíce se takto s občany setkávat, protože to považuji za naprosto podstatnou součást mého starostovského poslání. Jsou to takové naše oči v terénu, co my nevidíme, tak samozřejmě na nás přenáší, jsou to povětšinou operativní úkoly. Často přicházejí lidé z místních částí města a tak se tentokrát starosta dozvěděl, že je potřeba například opravit příjezdovou cestu ke hnízdu tříděného odpadu anebo náměstíčko v Boršově. Obojí už má město v plánu. Lidé ale často upozorňují třeba na údržbu zeleně nebo špatné fungování veřejného osvětlení. Jsou dvě skupiny spoluobčanů, jedni, kteří chodí tradičně a tak, jak jste dneska mohli vidět, mají notes, ve které mají zapsané úkoly a odškrtávají si to, jestli jsou plněny nebo ne, což je taky důležité, neboť je to daleko ještě větší motivace k tomu být efektivní a co nejrychleji ty úkoly splnit. A pak ti, kteří přijdou s podnětem a samozřejmě potom jenom mailově nebo jakkoliv reagují na splnění či na ještě některé doplnění toho, co nebylo udělat. Lidé tak mohou zjistit, zda jejich podněty nezůstávají jen ve starostových poznámkách. Město se snaží realizovat vše, co je v jeho silách, případně jednat s dalšími organizacemi o napravení kritizovaného stavu. Obdivovat krásu sukulentů mohli návštěvníci informačního centra v Kyjově, kde se konala výstava těchto podivuhodných a přitom nenápadných rostlin. K vidění byla řada známých i méně známých druhů zajímavých svým tvarem i barevností. V příjemném prostředí Kyjovského informačního centra se v uplynulých dnech konala výstava sukulentů známého pěstitele Jaroslava Honce z Lovčic. Přestože ukázka rostlin byla pouze nepatrným zlomkem jeho rozsáhlé sbírky, mohli se návštěvníci seznámit s těmi nejznámějšími druhy a případně si také nechat poradit s jejich pěstováním. Sukulenty jsou kytky, které mají v sobě zásobu vody. To je slovo sukulence, nebo sukus po latinsku znamená šťáva, čili doslova šťavnatý kytky. Čili jsou to kytky, které rostou tam, kde dlouho neprší část roku, aby tohle období přežili, tož mají v sobě právě tu vodu uskladněnou. Typické jsou pro ně přitom jak pestré barvy, tak většinou i nevelký vzrůst. Pro venkovní pěstování se však příliš nehodí. Doporučit lze pouze ty druhy, které se vyskytují v mírném pásmu, jako například netřesky, rozchodníky či mužíčky. Většina dalších se totiž nachází v oblasti pouští a subtropů, kde je teplo po většinu roku. Jsou to jedny z nejméně náročných kytek, ovšem co potřebují, to je hodně světla. Stačí si uvědomit, kde to roste. Roste to na holejch pláních, polopouští, tam jim fakt nic nestíní. Jak s oblibou říkám, žertem stín, tam mají 5 vteřin, když projde okolo ťava, čili velbloud. Jinak do nich pere slunko 12 hodin denně. Čili čím víc světla jim dopřejete, tím se budou mít lépe a pak už máte vyhráno. Kdo by se chtěl o sukulentech dozvědět více, může využít návštěvní dny přímo v Lovčicích, které se uskuteční 20. a 21. října 2018. Festival Žalmanův folkový Kyjov oslavil 20 let své existence. Opět na něm zahráli osvědčené folkové stálice jako Spiritual Quintet, Petr Bende a samozřejmě Žalman. Už 2 desetiletí chodí fanoušci folku do areálu letního kina v Kyjově na festival Žalmanův folkový Kyjov. Ten je výjimečný tím, že jeho zakladatel František Linhárek ho bere především jako příležitost k setkání se svými kamarády. I když už druhým rokem ho pořádá městské kulturní středisko, tak člen kapely Old Boys Poutníci stále vybírá účinkující. My když jsme vymýšleli tento festival v tomto krásném městě Žalmanův folkový Kyjov, tak pro nás bylo jako přátelství. Takže my, když se domlouváme s kapelama, chceme tady mít svoje kamarády. A máme štěstí, že máme takový kamarády jako Spiritual Quintet a takový dobrý hvězdy, který sem za náma přijedou. Takže to není zhánění kapel, ale
Já se na ně usměju, řeknu, hoši, přijedete sem a oni přijedou. Pavel Žalman Lohonka oslavil letos 50 let na scéně. Kromě folkových stálic mu k tomu na festivalu zahrála strážnická cymbálová kapela Danaj. A tak on stejně jako vedoucí cymbálky Magda Můčková zauvažovali o vztahu folku a folkloru. Je to velice podobné, prostě folk a folklor vychází ze stejného slova, což je folk a to je lid. Akorát my hrajeme ve starém oblečení, tak jak se hrálo třeba nebo zpívalo nebo cokoliv před nějakýma 100 rokama. Folkaři dnes hrají v riflích a v tričcích. No já si myslím, že to sem patří, protože tyhle ty dva žánry mají hodně k sobě blízko. Vemte si příklad Ameriky. Americké lidové písně vlastně v podstatě v koncem 50. let minulého století jakoby mizely. Tak se rozjeli písničkáři, se rozjeli po Americe a sbírali americké lidové písně. Tím zachránili vlastně americkou lidovou hudbu. Letos se termín festivalu o týden posunul, aby se neuskutečnil zároveň s kyjovskými letními slavnostmi. Během nich totiž bude hrát na náměstí hudba až do půlnoci a tak by lidé o jeden hudební zážitek přišli. V netradičním prostředí na terase budovy Komerční banky v Kyjově se konal koncert zpěvačky Radky Fischerové. Tu znají lidé především z mnoha muzikálů, ve kterých účinkuje. Tentokrát však ukázala i svoji druhou tvář, tvář šanzoniérky, jejíž hlas mnozí srovnávají se slavnou Edith Piaf. Neopakovatelný kulturní zážitek se naskytl návštěvníkům koncertu na terase budovy Komerční banky na Masarykově náměstí v Kyjově. Pohled na dominanty města téměř z ptačí perspektivy doprovázel v horkém letním podvečeru podmanivý hlas Radky Fischerové. Zpěvačka, která je známá především z muzikálů, k sobě přizvala skvělého běloruského akordeonistu Alexandra Jasinského a na kytaru ji doprovázel Miroslav Linka. Její repertoár zahrnoval kromě českých a francouzských šanzonů také filmové melodie. Pro nás už je asi typický takový česko-francouzský program, kterému sami říkáme randevu, protože to je pro mě takové právě randevu setkání toho francouzského a českého šanzonu, který si myslím, že má mnohé společné, ale samozřejmě mě ty české texty se myslím, že mnohem víc zase přiblíží trošičku tu vnitřní hodnotu. Její cesta k šanzonům nebyla přímočará. Přispěl k ní muzikál o francouzské hvězdě Edith Piaf, ve kterém poprvé zpívala už před 18 lety a který je stále na repertoáru divadel v Brně i v Plzni. Právě k Edith Piaf bývá Radka Fischerová často přirovnávána. Je v podstatě paradoxem, že vlastně úplně jsem odkojená country muzikou, folkovou muzikou. Potom jsem se opravdu zamilovala do muzikálů, ve kterých jsem začala zpívat ještě, když jsem ani nebyla plnoletá. Radka Fischerová navštívila Kyjov už několikrát, na terase hrála před 2 lety. Kromě koncertního účinkování s pořadem Randevu je možné ji aktuálně slyšet v muzikálech, jako například Muž se železnou maskou, Tři mušketýři, Kleopatra a od září v představení Evita. Z Kyjova to byla poslední zpráva. Budu se na vás těšit u týdeníku z Uherského Brodu. Do té doby, naviděnou.